Žena k ženě dokáže být velmi kritická, vytvářet v ní ten pocit studu nebo pocit viny. Je to vlastně nějaká strategie, obranný mechanismus volený ze zoufalství. Co je to teda ta toxická feminita, maskulinita? Podívejte se, jak se třeba chová pan Turek a pan Macinka. Jo? To jsou takové jako emočně zabarvený mstivý věci, které bychom jako dost typicky přiřadili k toxické feminitě. Dobrý den, ahoj. Ahoj, Emo. Ahoj, Marti. Vítáme vás u dalšího dílu podcastu Férová domácnost. Dneska jsem tady zase s Emou Sikorou, už jsme tady po třetí, vy? Už jsme po třetí, no. Dělali jsme z toho tradici, což je super. A dneska jsme si vzali knížku Na pomoc toxická feminita od Sophie Fritz. Je to německá autorka, mladá, myslím, že jí není ještě ani 30 a v roce 2024 vydala tuhle knížku, která se stala v Německu bestsellerem. A už ten název je takový trošku, že jo, jako triggerující, kontroverzní. Ona sama v té knížce hodně popisuje, že přemýšlela, jestli se do toho vůbec má pustit, do tohohle tématu. Já řeknu jenom rychle strukturu té knížky. Jo. Ta knížka má 5 kapitol a je rozdělená na hodnou holku, silnou ženu, mamku, oběť a mrchu. A v každé té kapitole popisuje nějaký tady ty jako persony, stereotypy a toxický vnímání a chování, kterým přisuzujeme ženám typicky. Mně to přijde ta struktura jako skvělá, jo? Že se jako narodíš a teď tě někdo socializuje do té hodné holky. Pak jako dospěješ, snažíš se stihnout všechno, co potřebuješ v tom životě, jako ta silná žena. Potom se ti třeba narodí děti, stane se z tebe mamka a máš ty nový nánosy zase jako tady ty představy toho, co bys měla jako správná máma. A potom, když se pod tím jako hroutíš a nezvládáš to, tak se buď to posuneš do jako role oběti anebo mrchy, jo, kterou to jako zakončuje. No zároveň zase mně přijde i jako důležitý zmínit, že ono to není tak hezky lineární, ale pravděpodobně v každé fázi svého života si umíme šáhnout po všech 5. Jo. Našla ses tam? Bohužel jo, no. Taky. Musím říct, že ta knížka je pro mě psaná dost zmatečně. Je vidět, že vlastně Sofie je spíš taková jako komentátorka a takový jakoby člověk, který se na tu kulturu dívá a nějaký posuzuje, že to není úplně podložený nějak exaktně, že tam fakt nenajdete vlastně definice, že tam je strašně moc jako mini příběhů z jejího života, ze života jejich kamarádek, z úryvky z různých knih. Takže je to takový jako konglomerát slepenec. Občas mi nebylo možná ani jasný, proč některý příběh je zrovna u tohohle jako módu. Ale jako vlastně to byly strašně zajímavé jako věci. Jenom to možná říkám, jako kdybyste někdo po té knížce chtěl šáhnout, ať nečekáte nějakou jako strukturovaný čtení. Je to takový opravdu spíš jakoby nahodilá změť jako různých příběhů. Je to tak. A mně přišlo, že ještě jakoby ty první 2 kapitoly, tam jako jsem nějakou strukturu viděla, někam to plynulo a pak ty poslední 3 už mě fakt jako taky přišlo, že už jako si tak přeskakujeme z různých příběhů a různých přístupů k tomu. Já jsem ti psala, jestli si chceš některý ty persony vzít a ty jsi měla hned jasno a já jsem měla taky hned jasno, jo, takže... No nejsme tady náhodou. Takže já jsem si hnedka šáhla po hodný holce a mamce. A pro mě byla jasná volba mrcha a silná žena. A pak nám to zbývá ta oběť. A to je zajímavé, že tu jsme ani jedna nechtěli, co? To jsme ani jedna nechtěli, ale přitom přesně, když to člověk čet, tak... Či jak často to dělám. No, jo. Jak je to někdy výhodný být jako v roli té oběti. A nebo v roli té oběti, jak člověk může škodit někomu, tak je to tam velmi dobře popsaný. Ale co je to teda ta toxická feminita, maskulinita? Jo. Já bych možná právě začala od toho pojmu, protože dneska, když otevřete Instagram, tak to slovo je všude. A přitom to vlastně není žádná jako diagnostická kategorie, nebo není to nic, co by vám jako mohl někdo změřit nějakým jako opravdovým testem, nebo nějak to na vás jako poznat. Na rozdíl třeba od temné triády, kam patří jako narcismus a psychopatie, což opravdu jsou nějaké jako stabilní rysy osobnosti. Ta toxicita opravdu pochází to z toho slova jako jedovatý. A tak jako když máte lahvičku s jedem, tak na tom není nic špatného. Ale až když se vyleje do toho prostředí, tak se začne vlastně dít něco, začne otravovat to kolem sebe. A to je vlastně ten pojem, jak se dostal do psychologie a označování vztahů nebo i pracovního prostředí, tak se tam vlastně dostal v tomhle, že je to nějaký vzorec chování, který je ve společnosti přijatý jako norma. Normálně se předává vlastně přes kulturu, výchovu, jakože takhle se to jako může dělat, ale zároveň vlastně škodí vztahům. Mně se na tom líbí i tenhle pohled v tom, že jedli jsme jídlo z hliníkového nádobí a používal se azbest ve stavebnictví. To jsou věci, které nám vlastně škodí. Postupně jsme zjistili, že je to jedovatý, toxický a nějak se toho jako společnost zbavujeme.
A vlastně takhle podobně mi přijde, že to funguje i v tom popisování těch vztahových vzorců. Tak jenom to chci vlastně říct, že ta toxicita jako taková, to je vlastně nějaká strategie, kterou si někdy vědomně, nevědomně můžeme vybrat. Je to takovej kabátek, který si prostě někdy oblíknete a ten vám jako pomáhá, nějak vás ochrání, nějak vám pomáhá, abyste jako zvládli to prostředí, v kterém zrovna člověk je. A rozdělujeme je teda na ty toxické jako vzorce maskulinní a feminní, což ale vlastně vychází z takového toho fakt prachsprostého jako genderového oddělení, jaký má být muž, jaká má být žena. Že to je vlastně docela pro mě třeba v rozporu s tím, jak chci jako přemýšlet o světě a životě, ale chápu, že pro nějakou potřebu jako kategorizace to může posloužit. Jo, já jsem na ten termín nebo na ty pojmy samozřejmě taky koukala. Ta toxická maskulinita je tady s náma už od 80. let. Byla to jako vlastně první pojem, který se tak trošku utvořil. Ta kritika se na něj snáší ve smyslu, že je to jako nějaká nálepka, která brání tomu, aby se ti muži někam posunuli, že je to něco, co je staví do defenzívy a co dává jako nějakou individuální zodpovědnost za systémový problém. Jo. Ale docela zajímavé, že já to třeba zrovna chápu jako opačně, že já právě to chápu tak, že, ale možná je to proto, že jsem jako zvyklá přemýšlet jako systémově, že já to přemýšlím, nebo to nepřemýšlím, takže muž je blbec. Ale muž se chová podle jako blbých prostě toxických vzorců, který ve společnosti máme a může se rozhodnout, že buď to je bude následovat, nebo je nebude následovat. Jo. A možná je tady dobrý říct, že i žena může využívat ty maskulinní toxické vzorce úplně v pohodě. Úplně v pohodě, a no. jako i muž může zase používat ty feminní. Jo, že fakt tady to feminní a maskulinní je jenom takový třídění, možná bychom proto mohli najít jako lepší slova. No, já mám tady proto jako dobrý příklad. Jo. Podívejte se, jak se třeba chová pan Turek a pan Macinka. Jo. To jsou takový jako emočně zabarvený mstivý věci, které bychom jako dost typicky přiřadili k toxické feminitě. A jim by asi praskla žilka z toho, kdyby jim jako někdo přisoudil nějakou typicky ženskou vlastnost. Ale prostě zrovna tady v té škatulce by rozhodně tam spadaly. Jo. Jako právě přesně, jako máme v sobě všichni oba ty prvky a máš pravdu, že to takhle odlišujeme, protože jsme zvyklí jako přemýšlet v té binaritě. Hele, ještě co chci zmínit, co tam psala ta autorka, co mi přijde hrozně dobrý vysvětlení, že ona tam píše, že se pohybujeme mezi dvěma póly. Konající a receptivní stav. Jo? A ten konající typicky je takový ten navenek orientovaný, dynamický, který přisuzujeme mužům a receptivní je jako k sobě prostě nějaký sebezpyt, nějaká citlivost, empatie a je to takový ten ženský princip. Jako. Jo, ale zároveň, že víme, že prostě oba tyhle principy mají úplně všichni lidi na světě, přesně. protože by se jinak nikam neposunuli. A my ty ženy a muže trestáme, ať už slovně jako, nebo nějak jako výhodama nebo nevýhodama. V tom, když jako odstoupíš od těch principů, který si ta společnost myslí, že máš naplňovat a ty vztahy jsou toxický ve chvíli, kdy ty se rigidně držíš jenom jednoho. Vlastně, když ty muži jsou třeba jenom orientovaný na venek, jakože nepustí ti ke slovu, nereflektují tvoje potřeby, tak se to jejich chování může stát toxickým. A u žen je to naopak zase, třeba upozorňuju ty svý vnitřní potřeby, mám tam jako nějaký přetlak, ale vlastně to nepouštím, anebo to pouštím nějakým fakt jako nepříjemným stylem, jako že někoho s někým manipuluju. Tak to mě jako přišlo vlastně skvělý vysvětlení, jo? Jako máme to oba v sobě a když se držíme jenom jednoho, tak tam vzniká ta toxicita. Super. Jo, taky si úplně pamatuju tu část té knížky, kde i o tom takhle mluví, že vlastně bejt takovým tom jako sladkým bodě té pravý lidskosti, kdy opravdu jako reflektovaně zvažuju, do čeho půjdu a kde se vzdám té svý moci. Jo, to je nějaký bod, kde vlastně se stáváme jako tím dobrým člověkem. Ale bohužel články o tom, jak být dobrý člověk, by nikoho nezaujaly, že dneska všechno potřebuje nějakou cílovku, takže aspoň žena muž, když nic jiného. Jdeme na to. Hodná holka, jo. Tak co si o ní zjistila? Ale jenom musím říct, že mám o ní hodně co říct, protože jsem introvertní holka z malého města z učitelské rodiny. Takže si to umíš představit, jak moc hodná holka jsem byla a musela být. Já dnes poprvé zacituju v podcastu, jo, protože mně teda přijde, jako máš pravdu v tom, že ta knížka je taková jako publicistická, takový slepenec, ale zároveň jako ta autorka fakt umí psát a některé ty metafory mi přijdou skvělý. Jo. Takže ona píše: někdy mám pocit, že mě nic nepoškodilo tak jako výchova vhodnou holku. Touha být neustále chápavá, milá, pozorná, vlídná a ochotná je ve mně zakořeněná tak hluboko, že je nemožné oddělit ji od mého charakteru. U osob socializovaných jako ženy v zásadě jde pořád ještě o to, aby se dostali pod čepec a nikomu nedělali problémy. Myslela jsem si, že stačí být jen dostatečně milá a všechny dveře na mě budou čekat otevřené do kořán. Nechci popírat, že milý přístup opravdu otvírá dveře, ale taky nedokáže žádné zabouchnout.
Jako hodná holka jsem po celý život odkázaná na slušnost druhých. To mi teda taky přijde ostrý. Hodná holka disponuje spoustou intuitivního vědění, lehce a samozřejmě se pohybuje sociálními místnostmi, ale v patriarchálním systému nevyhraje. Ani se totiž nepostaví na start, jen nadšeně jásá za zábradlím. Jo. Sedávej panenko v koutě, budeš-li hodná, najdu tě. Ano. Já si úplně pamatuju, jak jsem byla dítě a strašně mě mátnul tenhle pokyn. Jakože, jak dosáhnu svých cílů, když si tady sednu a budu sticha. To bylo pro mě hodně matoucí. Bylo tak někdy 6-7 let. Hele, mě jako vlastně na té hodný holce přijde jako... Mně vlastně přijde dobrý, když jsou lidi milí a hodný. Mně na tom jako nepřijde nic špatného, jo. Ale samozřejmě je problém, pokud tím jako upozorňuješ nějakou svoji potřebu, anebo se zneviditelňuješ. No, myslím, že problém nastává, když jsi hodná jako na úkor sebe dlouhodobě. Já myslím, že je v pohodě umět někdy prostě skrotit svoje ego, skrotit svoje potřeby, zařídit se sama. To si myslím, že patří jako do výbavy toho zdravýho, hodného člověka, kterým bychom se všichni, ať už jsme ženy nebo muži, určitě chtěli stát. A myslím si, že potíž právě nastává, když jdeš přes tyhle hranice a vlastně se začneš jako přečerpávat. Mm-hmm. A potkáváš hodný holky v terapeutovně? Ale ač vím, že to na tom Instagramu pořád lítá syndrom hodné holky a sem tam to někdo zmíní, nepřijde mi to až tak jako rozšířený fenomén. Možná je to jako tím, že přece jenom jsme tady v rámci nějaký socioekonomické bubliny, ale nevidím to kolem sebe až tak často. Jo, ale říkám, možná je to fakt jenom spíš tím, kde se pohybuju. Ještě jsem o tom přemýšlela, jo, protože mám dceru. Jo, a nechci vychovávat hodnou holku v tom negativním slova smyslu, ale zároveň ona je hodně milá a empatická a jako chci to v ní potvorat, že to je fajn a je fajn, když se takhle chovají kamarádi a kamarádky. A tam, kde je teda potíž, podle mě v té výchově je, když ty děti učíš, že mají jako zvnitřnit vnější pohled na sebe a na svoje tělo. Ve smyslu, že se má přizpůsobit, že má být hezká, že má předstírat, že má být úslužná. Jakože není vůbec nic špatný na tom chtít, aby byla empatická, pokud teda nejde za ty svoje hranice. Jako, a já to teda vidím, že se to děje už těm úplně malým holčičkám, jo? Jakože máš nějak vypadat, máš reprezentovat, máš být ta hodná v té rodině, jo? Pokud máme syna a dceru. Takže tohle mi přijde jako hodně důležitý si na to dát bacha. Jo. A zároveň zase respektovat to dítě, když teda teď mluvíme o výchově. Já znám i kluky, co se narodili prostě s tím, že fakt jim záleží na tom zevnějšku a fakt to mají rádi a rádi se hezky oblíknou a prostě je to jejich součást a baví je to. Tak prostě pojďme ty lidi, kteří to fakt baví, nechat v tom, ať v tom pracujou a pravděpodobně půjdou nějakým směrem prostě i povolání, v kterém se to používá a je to prostě nějaký jejich silný rys, protože je baví tohle dělat a mají proto cit. A problém právě nastává, když do toho někoho začneme cpát, jako nehledě na jeho osobnost. To si myslím, že vlastně zase je to, kdy jako přečerpáváme, kdy vlastně vzniká ta frustrace, protože já mám dělat něco, v čem nejsem dobrá, teda jenom proto, že vy jste řekli, že jako takhle to dělá hodná holka. Ale tam v té knížce se tou knížkou prostupuje jako ten pocit studu. Ona o něm hodně mluví, ta autorka. A myslím, že s tou hodnou holkou to je hodně spojený. Jakože to děláš, aby lidi neřekli. Jo? Aby se na mě nikdo neukazoval prstem. Tam je dobrý, jestli vás někoho ten stud trošku pronásleduje, tak si možná odlišit, protože máme stud a vinu. A vina je, když jako cítím, že jsem jakoby něco udělala špatně v tom světě. Jo? Jako stud je, když cítím, že já jsem špatně. To jsou vlastně jako dvě kategorie. Myslím, že učit se cítit vinu a přijmout vinu a pracovat s ní je jako super a je to zdravý. Pomáhá to sebereflexi. Jako uznat svoji chybu je prostě jako fakt důležitá a hezká vlastnost. A ten stud, on má pro nás být jako taková brzda, když už jako jsme v nějakých vztazích třeba moc, tak vlastně stud se nám zapne jakože a řekne, hele, brzdi. A potíž prostě je, když tohle přestane fungovat jako regulační mechanismus a stane se to vaším jako každodenním nastavením. Jo, že vlastně se ráno budíte s tím, že teda já jsem špatně. To už je nějaký bod zase, kdy je to moc, kdy už jako to vlastně v tom životě způsobuje nějakou tíži. A bylo by fajn se na to vlastně podívat nějak trošku jinak a zbavit se toho, protože to fakt není jako v pořádku a nemusí to takhle být. Jo, s tím souhlasím a ono se to tam i popisuje. V té knížce tohle se mnou hodně rezonovalo, že jako pokud ten stud a diskomfort otočíš proti sobě, což je vlastně jako trošku typický pro tu feminní jako toxicitu, a nebo ji otočíš proti ostatním, což může být ta mužská toxicita. Možná proto ty lidi to občas jako neradi porovnávají, tady ty dva typy, protože ti muži, jako, jak je tam ta síla dominance a agrese někdy spojovaná s tou maskulinitou, tam jako
ty ohrožuješ ty ostatní, jo? Když to obrátíš jenom proti sobě, tak je to taky samozřejmě jako nebezpečný a zraňující, ale většinou jenom pro tebe, nebo společnost. Hele, co tady ještě mám? Ještě jsem chtěla, myslím si, že by se mělo zmínit to, že vlastně žena k ženě dokáže být velmi kritická, vytvářet v ní ten pocit studu nebo pocit viny. Já o tom budu mluvit u té mrchy. Budeš o tom mluvit u té mrchy, no. A podle mě je potřeba tyhle ty mechanismy, jak se zostuzujeme navzájem vlastně pojmenovat, říct, jako, že to je cynismus, pomlouvání, posměch, podrážení nohou, vlastně srážení sebevědomí, že tohle jako vlastně jsme asi všichni zažili, že si ženy mezi sebou umějí provádět. Je to nějaký boj o výsluní a je jedno, jestli to je internalizovaná mizogynie, anebo se jako nějak přizpůsobuješ patriarchátu, je to prostě špatně, jo? Jako, jo, pravděpodobně to má nějaký strukturální kořeny, ale je potřeba říct, ne, je to špatně a nedělejme to. Jako. Je to vlastně nějaká strategie, obranný mechanismus volený ze zoufalství. Jo. Potíž je, že opravdu se vám může stát, že vyrostete v prostředí, kde se to tak jako nadužívá, že už o tom vlastně člověk ani nepřemýšlí, že by to bylo nějak jako nemorální nebo hřích, nedej bože. Přitom vlastně, jak říkáš, no, je to něco, co ty vztahy fakt jako otravuje, má potenciál ničit, vlastně brát si na úkor ostatních. Tak jo, tady fakt si myslím, že to je zase ten morální rozměr toho, jako pojďme být dobrý člověk, to znamená jako těchto vzorců se nějak zbavovat. Ale ještě mám jednu teorii s jednou holkou, protože nevím, jestli jsi teďka zaznamenala, že se hodně řeší, že je víc jako single lidí v mladším věku a že ženy jsou, zatímco ženy jsou jako v tom single stavu spokojenější, tak muži to vnímají jako, že nedobrovolný, nechci, jako stojím o ten vztah. A já si říkám, že to je možná tím, že nám jako ubývá těch hodných holek právě, jo, v té společnosti. To je dobrá hypotéza, no. Protože je pravda, že ty muži většinou nestojí o nějaký vztah s někým, komu se budou muset přizpůsobit, kvůli komu budou muset začít dělat spoustu věcí, že často vlastně v těch průzkumech pak slýcháme, že by chtěli někoho, kdo se o ně bude starat. No a ty ženy vlastně už právě nechtějí takhle žít, jo? Nechtějí být ty jakože právě v té roli té oběti, že to jako zvládneš, že se tomu nějak přizpůsobíš, že budeš na té druhé kole, že budeš neviditelná, nebo že prostě omezíš svoje pracovní jako nasazení nebo tak nějaký vždycky možnosti. se říkalo o holkách, že zůstanou na ocet, že jo? Kluci byli jako ty svobodní mládenci, což zní tak jako fajn. Tak možná bychom měli dát dohromady rady, co nám ty století pomáhalo být na ocet a nějak se z toho nezhroutit a předat je teda teď těm, kdo vlastně se trápí, že ten vztah nemají. No, vidíš. Hele, jsme asi na konci u hodní holky. Stačí. Víme, známe ji asi všichni a víme, kdy je to fajn a kdy to není fajn. Takže nějaká hodná holka, která opravdu se jako přizpůsobuje, snaží i za cenu toho, že vlastně bude lhát nebo sama sebe ponižovat, vychází všem vstříc. Ano, je tam jako ta neviditelnost a upozorňování svých potřeb. No to je vlastně vtipný, že Sofie tam popisuje, že z téhle hodný holky vyroste nám ta silná žena, a kterou vlastně popisuje jako takovej společenský ideál té naší jako moderní doby, protože ona je nezávislá, všechno zvládne, nepotřebuje pomoc, nikdy si o ní neřekne. Je to ten ideál té šéfový, pracující matky, která prostě má to nasazení a všechno zvládá a prostě k tomu je ještě jako pěkná a usměvavá a milá na všechny. Takže vlastně na tu hodnou holku ještě navalíme jakoby ten požadavek toho úspěchu. Vlastně ona říká, výkonu. Že to je hodná holka 2.0, tam dokonce píše. Prostě. Přesně, jako, že jsi bezchybná, schopná, a po nikom nic nechceš a nestěžuješ si. A teď bych zase možná ráda oddělila, kde je to jako v pohodě a zdraví a kde se z toho stává ten jako obraný toxický mechanismus. Jo? Já sama jako věřím tomu, že není vůbec nic špatného na tom být jako nezávislý člověk. Na takovým tom postoji k životu, já to zvládnu, já to dám. Vlastně mít ten pozitivní mindset, do těch úkolů se vrhat s nějakým prostě zápalem. To mi vlastně všechno přijde super, když jsme si zároveň u toho vědomí prostě svých limitů, svých schopností, svojí energie, svých kapacit. A vlastně vyvažujeme to a jdem do věcí prostě s bojovným zápalem, když na to prostě zrovna máme. Jo? To, kde se to stává toxickým, si myslím, že je taková ta situace, kdy je to na úkor spánku, kdy vlastně jsem silná nezávislá žena, aby si o mě nikdo nemyslel, že jsem slabá, tak vlastně nahazuju takovou fasádu, v který jako nepotřebuju pomoc. Přitom vlastně jako zoufale potřebuju pomoc. Strašně moc by to všem pomohlo, kdybych si nechala pomoc. Napadá mi typicky takový situace třeba v práci, jo? Když jste povýšený do nějaký nový pozice a vlastně člověk má takový ostych si říct třeba o nějakou podporu, protože to přece musí zvládnout sám. Jo? Tak tady že mluví se o tom s takovým tím imposter syndromem, jo? Syndromem podvodníka. Víme, že i muži, i ženy mají prostě
tendenci zahrát toho silného. Zahrát to, že jako já umím, znám, nepotřebuju. A teď už jenom záleží, jak dobře umějí vařit z vody, jestli jim to projde nebo neprojde. Tady... No a že nám to prochází míň, ne? To taky jakoby víme, že abys byla jako ta dobrá a úspěšná, tak musíš být jako o kus nebo o kousek lepší než ten muž třeba v tom pracovním prostředí. Že se jakoby musí... A zase mně přijde, že to je možná jenom taková jako toxická představa té ženy, která vlastně si nevěří, jede v tom, že není dost dobrá. Jo, jako co třeba víme je fakt, že to, že chlapi mají větší tendenci se přihlásit na práci, i když nesplňují všechny požadavky v inzerátu. Když to ženy víc jako řeší, že teda tadyhle ten bod 18 jakoby nesplňují. Dokonce jsem teď slyšela zajímavou věc, že když žena napsala inzerát na technickou pozici, tak se začalo hlásit víc žen. Že to prostě napsala jinak. Že to jako oslovilo ty ženy. Tady bych byla možná opatrná v tom, jako, že takhle to je, takhle to není. Fakt si myslím, že tenhle ten mod, jako silnej, nezdolný člověk, co nepotřebuje nikdy pomoct a je na všechno naprosto, jakoby je nad věcí a všechno dává, ten je jako dost typický vlastně i pro chlapy. Ano. Jo? Ten je vlastně takovým jako typickým obranným mechanismem lidí, který si nevěří, ale jsou fakt jako chytrý a mají hodně jako kapacit. Takže zvládnou to zařídit tak, že vlastně vypadají schopný a silný. Hele, a já se někdy setkávám s takovou kritikou žen, že když jsou jako v té domácnosti moc silný, takže to jako není dobrý, že ten chlap tam potřebuje mít přece jakoby tu svůj být v té svý mužský síle a ten jako silná žena mu tam nenechá ten prostor, aby jako vynikly tyhle jeho kvality. Já si skoro myslím, že se k tomu dostaneme u matky, ale tohle je pro mě ten gatekeeper. Jo? To, kdy ta novopečená maminka si dělá nárok na to, že s tím miminkem umí jenom ona, jo? Nebo ta žena stojí v té kuchyni a prostě vysmívá se tomu manželovi, že to chtěl kořenit tady tím. Jo? Kdy vlastně jenom jakoby nepouštíme do toho svýho prostoru. Jo? Což samozřejmě se může dít zase v tom pracovním kontextu jako naopak, jo? Kdy ty muži se vysmívají, jako jak ty to chceš vyřešit, tady prostě problém v databázi, když, jo. Ale jako tomuhle rozumím, jo, tomu gatekeeperovství a je to tam v té kapitole, ale jako být takovýmu tomu, že žena nesmí být moc silná, aby ten muž nepřišel o svoji mužskost, mě přijde blbost prostě. Krásný díl v Ženy XYZ právě o tom, jestli už feminismus nezašel moc daleko. Ano. A tam přesně říká, ano, žena má být matkou, ale ne moc. Žena by měla pracovat, ale ne moc. Jako. Měli bychom mít ambice, ale ne moc. Jo? To je takový jako zvláštní požadavek. Zase, když se vrátíme k tomu člověku, myslím, že každý člověk má prostě na něco nabito, v něčem bude pravděpodobně lepší a v něčem mu prostě půjde hůř. Bylo by fajn, aby vlastně mohl v tom, v čemu dobře, to jako rozvíjet v rámci té slušnosti a nějakého morálního rozměru, ale aby fakt mohl realizovat svý silné stránky. A jestli prostě je žena organizačně zdatná, tak není důvod, aby nevedla prostě stohlavej tým, ale jak říkám, no, jako samozřejmě se asi potká s tím, že je moc. Ano, je moc náročná, to je tam velký téma v té kapitole o silné ženě. No, tak co ještě? Říkej, co tam ještě máš? Co mi přijde jako dobrý u té silné ženy zmínit, a vlastně trošku jsem o tom už mluvila, jo, že to je i pro ty muže. Ten koncept nějaký síly, dominance, podřízenosti je vlastně z podstaty, to je to mužský, to je to patriarchální. Vlastně ta silná žena na to tak trochu naskakuje. A říkám si možná nějaká jako fáze feminismu, kdy jako bylo potřeba se začlenit do té společnosti ovládaný mužema, že to asi dávalo smysl, prostě se tam postavit jako ta silná ženská a vlastně to zahrát s nima. Jo, nechat si naložený ten těžký baťoch prostě s tím vším, o co se mám starat a zahrát to, že jsem teda hypernezávislá a že fakt mám jako vždycky sílu a vždycky. Na čem to pak samozřejmě jako může troskotat je nějaký vztah k sobě, k tělu, protože vlastně když začnu ignorovat svoje limity, když to začnu jako fakt přepínat, když začnu vlastně třeba padat do té mrchy, jo, a kopat do ostatních žen a vlastně jakoby vyvyšovat se jakoby na jejich zádech, tak to jsou zase takový prvky, který má to fake it till you make it, který jako nemusí být špatný, ale vlastně když se to přežene do toho, že fakt je to mimo ty vaše limity a vznikají ty frustrace a fakt se tam vlastně začne strašně jako rozjíždět nějaký ten pocit toho, že nejsem dost dobrá, tak musím ještě jako víc zabrat a musím ještě přidat a musím ještě jako dětem zařídit další kroužek a ještě porodit další dítě a ještě založit jednu firmu. Tak se z toho vlastně stává ta past. Myslím si, že není nic špatného si šáhnout třeba po tomhle vzorci, když na vás někde večer někdo bafne nebo v baru je někdo otravnej, tak si vlastně z té pozice té silné ženy s tím možná budete umět dost dobře poradit. Jo? Ale vlastně jako u všech vzorců. Bacha na to, když se to stane prostě jedinou strategií. Hele, co mě už u té silné ženy jako se mnou rezonovalo, že
že vlastně ta síla v té ženě není jako jednoduchá, nejde to tak jako mimochodem, zatímco u těch mužů máš pocit, jo, to je takový ten silný muž, on se tak narodil, to má prostě v sobě a má ty kvality, tak u té ženy furt jako máme pocit, že to je nějak jako moc na sílu, jo, a že je to jako na úkor něčeho, že když je najednou jako úspěšná v práci, tak ale asi nemůže být dobrá máma, víš, jako že nemůžeš být prostě silná žena v takým tom typicky pozitivním smyslu, jako že fakt to jako dáváš a dáváš to vlastně docela jako snadno, jo, že to je vždycky jako takový, jako dobře, co tam jako je. Já jich asi pár znám, který jsou jako netoxický, který jsou fakt fajn, který prostě mají ty děti, udělali nějakou prioritizaci, prostě nějakým způsobem si s tím poradili a zároveň, když říkáš ty chlapy, který se tak narodějí a prostě to tak mají, zase já vidím spoustu těch, co teda takhle jako působí. Ale já neříkám, že to tak je. Já říkám, že tohle je ten narrativ té společnosti, to je ten pohled jako na ty silný muže, že máme jakoby pocit, že jako ty to jako dávají s lehkostí a u těch silných žen máme vždycky jako pocit, že to je jako na úkor něčeho, jo? Že to jako nemůže být v té lehkosti. Jo? Já si většinou potkám s tím, že i u těch chlapů je to na úkor něčeho, minimálně kvality vztahu. Protože málo kdo z nich není třeba 3krát rozvedený. Že tam vlastně vždycky je jako nějaký payback. A zase mi to přijde takový už jako ryze lidský a je to v těch pohádkách, že když máš něčeho moc, tak něco jiného nemáš. Jo, a sůl nad zlatou mě teď napadlo, jo. Ale že vlastně je to nějaký jako princip, kterýmu si myslím, že nám lidem pomáhá zvládat takovou tu disonanci a závist a takovej ten jako blbej pocit z toho, když vidíme, že někomu se třeba extrémně daří, tak si vlastně říct, ale on určitě zas něco jiného jako nemá. Ale a ještě, když se řekne silná žena, tak úplně jako první obrázek, co mě vyskočí, jo, tak si představíme tu manažerku, 3 děti, manžel, pes a ve volném čase leze na 8 000. Ale nepředstavíš si pracující ženu s máčnutou v sandvičové generaci, která má doma prostě puberťáky a stará se o starý rodiče. Jo. Že tady jako tu sílu automaticky dáváme, ale to je možná daný i populární kulturou, jo. Možná tím, jak jsme jako formovaný vlastně seriálama. No, seriálama, filmama. Je fakt, že Sofie tam popisuje jako silný ženy Spice Girls, Carrie Bradshaw, prostě Buffy přemožitelku upíru, že vlastně jsou nějakým způsobem jako takový jako úspěšný a něco mají, ale máš pravdu, vlastně spousta silných žen je úplně schovaná někde v práci zdravotní sestry na směny a přitom zvládá prostě vybavovat a odbavovat několik dětí, manžela a přesně spoustu dalších jako lidí ve svém sociálním okolí. A když čtu jejich sdílení na sítích, tak to tam se strašně často objeví, že ženy v podobné situaci, podobně jako vytížený až přetížený ženy, jim píšou, jo, my jsme fakt silný prostě, že to má být jako kompliment, má to být forma podpory, ale je to taky taková zeď proti tomu říct si o pomoc, říct si, ale takhle by to přece být nemělo. Jo? Já myslím, že to je stejný jak s tou hodnou holkou. Ono není přece špatně být někdy hodná a být silná. Ale je to o tom, jako nemělo by to být furt na úkor všeho ostatního. Jo, já myslím, že je super prostě a přijde v životě těžký období a myslím si, že je v pohodě si to tak nazvat, že když mám prostě 2 děti nechodící, tak jako teď to bude těžký, jo? Nebo když jsem nastoupila do nové práce prostě, tak teď to bude těžký. No jasně, že to bude těžký. Tak si možná můžu opřít do nějaký silný ženy, možná můžu někdy líznout i tyhle jakoby neřeknu si o pomoc a v noci budu tam sedět do 10 a nějak to zkusím zvládnout sama a budu prostě zuřivě plakat, že moje dítě má tropickou nemoc místo toho, abych jako si nechala poradit a pomoc a uklidnit se. Jo, ale zase nemělo by to být převládající pořád každý den a neměla bych v tom zůstávat, protože pak mě to vlastně, pak je to jedovatý. Možná slovo jedovatý je mnohem lepší než toxický. Toxický zní tak jako fancy, ale jedovatý je ta podstata. Je to jedovatý, otráví tě to. Zabije v konečném důsledku. Ještě u té silné ženy mně přijde, že ty silné ženy musí snažit, aby nebyly prohlášený za náročný. To se tam hodně taky tematizuje v té knize. A to mně přijde jako třeba na tom příkladu, jak jsem se už bavila o tom, jako že jako muži nechtějí být single, anebo nízká porodnost. To je úplně jakoby typický, jsou to důsledky náročných žen. Ty muži jsou single, protože ty ženy jsou moc náročný, mají moc vysokou laťku a ty děti se nerodí, protože ty ženy jsou moc náročný a chtějí prostě si v životě jako splňovat i jiný požadavky. Jako, a tohle je taky velmi toxický a je to jako strašně častý a hrozně lidi tam skáčou. Jako, že za všechny tady ty jako problémy můžou ty náročný ženský. Jako. A strašně mě to mrzí, protože přitom opravdu
Spíš se nám prostě rozmnožuje to, že gynekologové nepodchytávají různý chronický problémy už u mladých holek a oni pak fakt nemůžou mít děti. Spíš se nám rozmáhá to, že prostě děcka hrajou na těch videohrách a tráví čas na sociálních sítích, nemají tu sociální interakci, potom se jim těžko navazují vztahy a nevznikají nějaký primární prostě sexuální kontakty a tak, jako jsme to třeba zažívali my. Takže přesně je to takové jako zjednodušení a hození viny teda na ty náročné ženy. Ale je to strašná škoda, protože ten problém je mnohem širší. A když bychom se na to podívali teda jako ten hodný člověk nějakého toho středu, tak bychom možná mohli pomoct nějakým skupinám lidí, který třeba fakt něco trápí. Tak jo, tak to máme silnou ženu. Chceš teďka jít do matky? Jdeme do matky. Jo, ale to je jako, to je prostě taky jako ukázka silné ženy, že jo. Hele, matka, ona tam píše teda mamka, jo, to je jako vědomě tam popsaný jako mamka. To je jako solo člověk. Ona ji tam popisuje jako, to je ta individualita, jednotlivec v té nukleární rodině, to je ten člověk, který má moc, která se upsala té své roli, tomu mateřství, který je jako vychvalovaný aspekt feminity, ale zároveň ho jako dokážeme zdrbat ze všech různých a jako naložit na ně ta očekávání, co by to jako, jak by to mělo vypadat, aby to bylo to správné mateřství. A ona teda říká, že role matky je hodně lákavá pro hodný holky, protože to může být ten jako prostor, kde si jako právě vymezíš ten svůj prostor, ty svoje pravidla, tu svoji moc tam můžeš uplatňovat. Můžeš tam být v nějaký jako nadřazený pozici, když se ti to jako jinde v tom životě nedaří. Ale vlastně tím můžeš na všechno říct, ale přece my máme dítě, jako já jsem matka, tohle je důležitější. Jakože máš tu principiální převahu? Jo, rozhodně, jakoby to tak je, jako by ty ženy, jak jsou jako třeba schopnější, mají pod sebou ten management té domácnosti, jsou na té rodičovský, takže umějí s těma dětma to líp. To tě jako staví do nějaký mocenský pozice a do nějaký nadřazený pozice. Ale to jako samozřejmě může být i pozice velmi ničivá, jo? Jak pro toho partnera, tak pro ty děti, jako jo, když je to too much. Ona vlastně píše, že to mateřství může být, jako a teď se fakt bavíme o tom, je to toxická feminita, bavíme se o těch špatných věcích, jo? Víme, že s mateřstvím se pojí spousta dobrých věcí, je to seberozvojový projekt, jak blázen, jako. A ona píše, že může být toxický, ničivý, sebeobětující se, může na něj být jako kladený moc velký očekávání, až absurdní a hlavně ještě jako těžký ho obalit nějakýma jako negativníma pocitama, že to třeba tak neužíváš, že jo, nebo jsi z toho vyčerpaná, nebo ti to jako nepřináší nějaký životní smysl teďka v téhle fázi. A potom ještě jedna věc je, že tu lásku, kterou nedostávají od partnera, čerpají přes ty děti. To mi přišlo vlastně jako zajímavý aspekt, který jsem si jako neuvědomila, že možná můžeš ty děti zatěžovat tou svojí láskou až příliš, protože, jak říká moje kamarádka, když jsme se bavili o tom, proč je heated rivalry tak populární, tak ona to shrnula větou, protože jsou ženy nedomazlený. Takže si vlastně tu jako domazlenost a možná i nějaký partnerství, i možná jako validace nějakých emocí, tak můžeš si to pak hledat u těch dětí místo u toho dospělého člověka. Tímhle se často potkávám v terapeutovně, když se narodí nový miminko, že vlastně jeden z rodičů, ale fakt se to děje úplně stejně i těm mužům, jako těm ženám, se tak strašně zamiluje do toho tvorečka a že se v něm vidí, že jo, a celý to jako se spustí. Já si myslím, že to je hrozně jako lidská věc, že vlastně když se nám v životě stane něco takhle jako hezkýho, tak jako se můžeme šíleně zamilovat do práce a začít to přehánět, nebo se začít předspávat nějakým jídlem, který je strašně dobrý, nebo přehánět nějaký svůj koníček, že se nám to vlastně stane i v tom vztahu, že úplně jako zapomenem, že tady je nějaké jako manželství, který je jako primární, nebo partnerství, v kterém jsme se rozhodli to dítě mít a vlastně o to je potřeba se starat, že jo, ale to už je jako 8 let starý, takže se můžeme vrhnout na novou lásku, jo. A ten nový vztah je samozřejmě vždycky takový jako víc explozivní a zajímavý. Tak možná zase, jestli si to může být normální, a zase toxický se to stane, jestli si to vlastně uvědomím a nic s tím neudělám, nechám umřít tam ten vztah a začnu se vlastně fakt realizovat tady v té rovině. A začnu přetěžovat, že jo. A začnu fakt přetěžovat ty děti, no. To se taky může stát. No a pak je tam s mateřstvím, ona spojila ještě takový toxický rys, což je ta emoční manipulace, možná přepečovávání mužů, že ty vlastně, to je docela zajímavý pohled, protože hodně se bavíme o objektifikaci jako žen a ženského těla. Ona mluví že tady jako činíme z těch mužů ty objekty, ty péče, že jim jako ubíráme tu agency, vlastně chováme se k ním víc jako matka než jako partnerka a to je docela zajímavý. A pak se můžeme bavit o tom, jestli teda vlastně muži tak strašně moc kašlou na to svoje zdraví, anebo vlastně jim to trháme z té
té ruky, protože přece my víme líp, který si mají vzít prášek a kdy si mají dát čaj a že na tohle je vývar. A Jo, to může být vlastně dopad i toxický feminity v té roli té matky, která opravdu si potřebuje uzurpovat to prostředí, takže si to jako ovládne a bude vlastně mít moc nad životem a smrtí a nemocí a zdravím všech lidí kolem. A rozhoduješ o tom, co ten manžel jako nosí, že jo, rozhoduješ o tom, co jí, jak tráví čas. Může to tam být. Já jsem si tady napsala, že mám něco přečíst ze strany 128. Mě asi nějak zaujalo, tak jdu na to, jo. No, matkám tam občas teda nakládá, jo, takže já čtu. Přeju si dospělé matky a tím nemám na mysli věk ani rozumnost, ale nasycenost. Říkám si, jak by mohl vypadat svět, kdybychom vyrůstali s emočně nasycenými matkami, se silnými ženami a kamarádkami, které nemusí celý život lačnit po pozornosti, lásce a uznání. Jak vyrovnané a jisté by pak byly děti takových nasycených matek. Jak krásné by bylo mít člověka a být milován člověkem, který vás odnosil a přivedl na svět a přitom nemuset cítit vinu. Jak krásné by bylo nepochybovat o matčině bezvýhradné ochraně. Je na nás, abychom nově pojmenovali vlastnosti mateřskosti. Potřebujeme víc mateřskosti v politice i ve veřejném životě. Krásný. Je to hezký. Možná dodám kontext, ona tam píše, že fakt vyrůstala v těch 90. letech, kdy říct ne na sexuální návrh bylo vlastně jako sociální sebevražda, hodně se jako objektifikovalo tělo, nenáviděla sama sebe prostě za to, že není dostatečně krásná taková maková, měla spoustu komplikovaných vztahů s různýma jako staršíma chlapama, kdy přesně jako slýchala, že aby to s ní nebylo komplikovaný, aby nebyla moc náročná, tak vlastně úplně chápu tu potřebu, že vlastně když člověk prožije takhle jako komplikovaný dětství a pak najednou teda je postavený do té role té mámy a má být zasaturovaný, aby tady mohl být pro druhýho, že je to fakt vlastně těžký. Nemyslím si, že je to nemožný, ale jako myslím si, že fakt si člověk musí uvědomit, co a kdy se děje a začít si trošku zvědomovat teda to, kde má ty zdroje a starat se o sebe. Fakt se o sebe vlastně starat. To je možná společný pro těch všech 5. Oni se o sebe, ani jedna se o sebe nestarají. Oni jako by si schánějí zdroje, oni si jako snaží zmanipulovat okolí, aby něco měli a tak. Ale není to, že by se starali o sebe. Vlastně snaží se něco vyrvat z rukou ostatních, místo toho, aby tam byla nějaká jako snaha si nastavit ty hranice a najít si prostor, v kterém mi bude nějak dobře. Jo, hele, to je skvěle skrnutý. Tak jo, matku, uzavírám. Dobře. Tak jak jsi sama říkala, když se nám ta hodná holka změní v silnou ženu a pak se z ní stane matka, tak pak má 2 varianty teoreticky, kam může pokračovat. Do oběti a do mrchy. A já si myslím, že mrcha se u těch holek objevuje vlastně ještě jako mnohem dřív. Že mrcha je vlastně ta, co už v té školce jako jde a zatahá někoho někde za vlasy, štípne, a řekne jízlivou poznámku, rozšíří pomluvu o někom. Mrcha může být zlá macecha, taková ta pick me girl, jako vyber si mě, jsem lepší než ty ostatní. V pohádkách to byly takový ty zlý čarodějnice, sirény, nymfy, lesní víly, jo? Ty, co sváděli ty nebohý muže a prostě měli tu moc. Vlastně měli moc, ale zároveň byli strašlivě zranitelní. Byla to vlastně osamocená žena, někde prostě vyhnaná mimo jako civilizaci. Ale ona sváděla ty muže, takže se jí připisuje nějaká jako velká síla. Dokonce i Sofie o tom píše, že to je takovej trošku jako, že maskulinní rys toho, jak získávat věci, ale vlastně vychází opravdu z pozice nějaký holky, která je mimo ten hlavní proud. Většinou je to nějaká outsiderka, která je teda tou mrchou, anebo je to nějaká jako ta výjimečná top, ta parta těch 3 holek, co jako šikanujou celou školu. Jo, to jsou takový ty jako typický obrazy té mrchy, který jsou v té knížce jako vypsaný. Takže znova je hodně náročná. To je jako její úplně jako hlavní vlastně životní jako krédo. A co mi přišlo docela zajímavé, že tam Sofie popisuje, že chce ocenění od těch jako mizogynních cis mužů. Že chce od vlastně té sorty, kterým by jako mohla úplně s klidem jako pohrdat, kdyby se chtěla chránit, kdyby chtěla mít ty hranice. Tak ne, ona vlastně od nich chce to potvrzení, že teda jako je dost dobrá. Že je dost jiná, že je dost výjimečná, že je jako skvělá, že to je ona. Takže takováhle mrcha fakt ponižuje, zostuzuje, manipuluje, kontroluje, tu moc hodně používá jako přes nějaké intriky, falešnost, právě ty pomluvy, umí jako zosnovat ty věci jako a je to trochu takový jako sexy model té ženy,
když to vezmu z pohledu toho, co nám dává popkultura, že teda jakoby je na ní něco takového jako tajemného, ale v zásadě je to opravdu jako manipulativní mód, v kterým se jenom snažím jakoby všechno kontrolovat a nějakým způsobem ovládat tak, aby to bylo po mým. Může působit jako silná, ale myslím si, že tam je dost slyšet, že tady je to opravdu řízený hodně jako strachem a potřebou dominance, že to není jako to, že si něco chci dokázat, že tady jde opravdu o to, že neumí přímou konfrontaci. Radši než aby šla a prostě z očí v oči si to vyjasnila, tak začne jako používat ty ženské zbraně a jde na to nějakým způsobem jako od boku. Což nás možná přivádí zpátky k té politické scéně. Co tam je právě to klíčové, že se nepouští do nějaký reflexe. Ona jakoby nepřemýšlí o tom, jestli to je nebo není morální, jestli to je nebo není dobrý. Ona vidí ten cíl a k němu se chce dostat, jakoby, když to řeknu, přes mrtvoly. Za každou cenu. Jo? Nějaká transparentnost, převzetí zodpovědnosti, uznání vlastní chyby, ne. To se nenosí. Vlastně, když ji konfrontujete s tím, že něco špatně, tak vám zahraje hodnou holku, nebo silnou ženu, nebo vám prostě vrhne do nějakého mršího dalšího jako vykoumaného systému toho, že vlastně ona za to vůbec nemůže, ale mohla za to jako tamta jiná, nebo tamten, nebo prostě kdokoliv jiný. Jo, to ukazování prstem je takový typický. Co píše Sofia, tak je, že často vlastně mrchy jsou ty, který způsobují tu nenávist mezi ženama. Že vlastně ty hodný holky, matky, silný ženy jsou takový dost předvídatelný. A nakonec i ty oběti. Takže jako nějak se tam dá čekat, co a jak bude. Když se hodíte do té mrchy, tak je najednou všechno možný. Vlastně můžete fakt jako jít přes totální mrtvoly. Hele, a mi přijde, že ona jako se všema má takový soucit a říká, že se často ty ženy mezi sebou oddalují, protože vlastně jako jim je to nepříjemný, jako nějaká ta poloha té ženy, ale zrovna ty mrchy, jako to bych fakt, mám úplně mám jako teďka pocit, že se musím jako takhle oddálit, jo, od ní, jenom od toho, když ji popisuješ. To asi je dobrý, ne? Takový lidi se snažit je obcházet a nechávat se ve svém životě. Já myslím, že si toho nevšimneš, že dobrá mrcha bude strašně jako líbezná. Vem si ty lesní víly, teď jsou krásný. Jsou éterický, to světlo měsíce je jako osvěcuje. To si nevšimneš. Jako explicitní mrcha, to je takový opravdu, když jsou ty tři a jsi na pískovišti, ale myslím si, že se právě sofistikovanost tady tohohle z toho, té polohy je, že umíš ještě jako střídat ty další módy a že opravdu jako dosahuješ svých cílů za jakoukoliv cenu. Vlastně v tomto jde ven, tak jak jsme se bavili o tom, že ty toxický feminní vzorce jako jedno jde dovnitř, jedno jde ven, tohle vlastně jde ven. Tohle jde ven, jo. No já nechci žádnou mrchu ve svém životě. Tak promiň, ale já jsem tě měla ráda. Jo, jako taky se tady trošku zbavuju jako nějaký zodpovědnosti, což mě se to netýká samozřejmě, já žádná mrcha nikdy nejsem. Já myslím, že je to potřeba fakt zopakovat. Hele, tohle jsou nějaký vzorce, který v té společnosti lítají a je úplně v pohodě, že je umíte. Že jste prostě, nakonec natáčejí se o tom filmy, prostě vnímáme to fakt i v těch pohádkách, i v těch příbězích. Tohle jsou nějaký strategie, které prostě jako fungujou, tak je někdy používáme. Jo? Teď jde o to, abyste jako neuvízli v jedný z nich. A potom teda, jestli opravdu váš životní cíl není jenom mít co nejvíc peněz a co nejvíc dětí a co nejvíc domů a co nejvíc moci a všeho a být nejlepší na světě. Ale jestli vaším životním cílem třeba je být ten dobrý člověk, tak tohle vám může trošičku pomoct oddělit zrno od plev. Jakože, co to teď dělám, když mě napadá, že bych zalhala tady v té situaci. OK, to vlastně nechci být já. Jako, když chci být nějaký prostě morálně integrovaný člověk, tak asi nechci k tomu sklouznout, tak jenom si uvědomím, jo, tohle je nějaký kabátek, co už se mi obnosil, tenhle si můžu sundat a můžu prostě najít nějakou jinou strategii, kterou to udělám. Třeba, že prostě teda stisknu ty zuby a omluvím se. A uvidím, co se stane. Jo? A jasný, jestli proti mně stojí mrcha nebo mršák, tak se omluvím a oni to strašlivě zneužijou. Ale jako aspoň jsem z tohohle souboje odešla já jako ta integrální osobnost. A jestli tam jde o něco těžšího a já fakt nemám jinou strategii, jak říkám, když někdo začne jako obtěžovat prostě večer v baru, neváhám ani vteřinu a jdu do silný mrchy, takhle bych to řekla. Protože prostě si s tím umím takhle poradit. Jo. Ale ještě chci říct jednu věc, co je tak jako typický pro tu toxickou feminitu, jak my to jako internalizujeme.
ty věci. Že myslíš, že se jako stanou naší součástí a už o nich nepřemýšlíme. No, že když máš pocit, že někdo seš jako nedostatečná nebo někde jako nenaplněš nějaké očekávání, tak to internalizuješ jako, že to je tvoje vina. Jo. To je ten stud zase vlastně. To je ten stud, přesně. A ono tam jako popisuje, že ten kapitalismus na tom strašně profituje. Jo, že vlastně třeba jako typicky ta silná žena, jo, která je nejenom na tom pracovním trhu ekonomicky aktivní a přispívá pravděpodobně do toho systému, tak ještě je jako velká spotřebitelka, protože ona musí nějak vypadat, ona se musí nějak chovat, ona musí mít nějaký atributy té jako síly. A tak stejně tak ten muž, který si jde koupit tabletky s testosteronem a přihlásí se do posilky, protože mu někdo řekl, že pak bude jako lepší. Jo, jasný. Všechny vlastně naše zranitelné místa jsou obrovským lákadlem pro to, aby jsme si něco koupili. Protože když dáme ty peníze, tak se nám jako uleví a bude nám líp. Ale jako no to asi neříkáme nic novýho, že je to fakt past a že to je velká past a že tam je jenom fakt potřeba se zastavit a dívat se na to, jaký mám obranný mechanismy, co se mi to tam spouští a zase starat se o sebe. Takže to můžeme zakončit třeba tím, že když se chceme vyhnout nějakým svým toxickým rysům, který v sobě máme, tak se máme o sebe starat. O sebe starat a taky si zároveň naučit říkat o tu pomoc. Mm-hmm. Vlastně dát si bacha na to, aby jsme neuvízli furt v tom, že děláme věci jedním způsobem. Mm-hmm. Že to je podezřelý. Věci jsou různý. Měli bychom je řešit různě. Ale zároveň se nechceme úplně jako taky dostat do toho, že se budeme vinit, že jsme nejhorší, protože v té knize se dost jako často prolíná ta myšlenka, že je to nějak jako strukturálně a systémově daný, že se tak chováme. Jo. Jako kdy je ten balans mezi tím, opravdu, jako je to nějaký jako patriarchát a mizogyní společnost, která nás trošku jako šejpuje k tomu, aby jsme se nějak chovali a je to nějaký manévrovací prostor a kde je ta naše agency, že s tím, jako že tomu nemusíme podlíhat a že s tím máme něco dělat. Víš? Mně přijde, že tam je důležitý si uvědomit, že v lidském životě jsou i negativní věci a emoce a mají tam místo a je potřeba je žít. A že vlastně myšlenka, že budeme pořád bezpodmínečně přijatý a šťastný, nejde zažívat jako velkou lásku, když nezažijete taky jako nenávist a smrt. Mm-hmm. Tak možná jenom vlastně se nebát těchto emocí. Oni vás pravděpodobně nezabijou. A mě to samotný trvalo jako roky si třeba připustit smutek. Bezmoc, nedej bože. Úzkost ještě pořád neumím. To jsou vlastně velký, ale naprosto lidský emoce. A když nezažíváte ty, těžko můžete zažívat tu radost. Nebo respektive furt jenom kupujete další a další věci, protože jste v nějakým dopaminovém jako pasti. Tak možná nebát se z těch emocí a někdy si třeba poplakat a někdy přiznat svoji vlastní chybu a někdy prostě nebejt úspěšný, skvělej a nejlepší. Protože je to normální. Že to normální. A existují toxické rysy, protože víme, jak vypadají ty netoxický. Že to je vlastně jako... Jo. A nenechte se otravovat. A neotravujte ostatní. Tak jo. Tak končíme. Neotravujte ostatní. Ale říkejte si o pomoc. Máme strašně protichůdný instrukce. jo, co si z toho kdo vezme, viď? Podle toho, jako k jaký té personě jako inklinují, podle toho si něco vezmou. Tak Emo, moc díky. Příště se tady sejdeme na další knížku, která se jmenuje Když dojde síla na hádky. A já moc děkuju Voxpotu, tady podcastovému studiu, kde můžeme nahrávat a budu se těšit příště. Ahoj. Ahoj. Férová domácnost.